za tím autem jeď. Tady se ti budou přijíždět zleva, jo? Musíme dát přednost případně. Máš čas. Najíždíme na tu dálnici, tak taky dáme přednost. Hlídej si to vlevo. Trošku zrychli, no. Tak, teď můžeš. Pak bude ten tunel, tak tam zase nechvátej. Jede to dobře. Zase včas ti řeknu. Jo. Teď budeš mít 15 minut klid. A tahá to dost, ty vole. No jo. No tak jdem na skopcový. Nezávodíme. Není kam. Není to takový dlouhý, že bys se musel chvátat. Je tunel, vole. Za chvilku. Až bude tunel, tak budeme muset snížit rychlost. Jeď volně za ním. Tady je 100. Přijíždíme do tunelu za chvilku. Asi. Jo. Je 100. Přijíždíme do tunely. Uprav rychlost. Teď bude blbnout. Kdyby jsme mohli zatroubit, tak by se ty pohurecky probudily, ne? Aha. Pohurecký, veď? No. Aha. Furt dovnitř. Jinak bys si jel tady už do Budějic. Kdyby si chtěla, vyjedeš tam u tebe na Novohradský. Zatím tunelem, ne? No, na Novohradský. Možná v tunelu ještě, já nevím, teď jak to tady mají. Počka, není to jenom tunel. No v tunelu bývají taky odbočky, jako v Rakousku třeba. Jo, myslíš jako odbočovací pruhy? No, tady. No, to máš tady. No. Tady by si byl vyjel na... jako do Budějic přímo zase. No, tamhle je nadjezd. Tohle je vlastně nadjezd nad Novohradskou. Když jezdíme na chatu. Nebo do Vany a nebo doprava do Budějic. No. Tady jezdíme do toho. Na Novou Ves. No. To je kruhová křižovatka. No. Teď vyjíždíme na ten most. 400 metrů nad plavem. To je 100. No. Nemá cenu závodit. No, jsme nad Vidovem, tamhle vlevo. Jsou Staré Hodějovice vlevo. Už jedeme celý 4 minuty. Si to jedou taky poprvé, tamhle ten před náma. Nebude platit zbytečně, ne? Závodníky. Ale teď nám to šlápnu, Milo, nebo ne? Tak já taky to dělám. To zrychluje, to nezdá. Aha. Před ty 3000 to fakt jako zrychluje, to se nezdá. A máš tam 6. No, mám tam 6. No, ono to pak hodně žere, víš. Co by to žere? No, teď jedeme k Vidovu a tady to je ten most.
Vpravo je ta nová stará silnice, vpravo. Ta stará. No, plavu, jako. Ano. Teď najíždíme na ten most. A tu je Escacado. Dobrý, tady fouká, ale když tu budeš zamávej mostu vpravo, v plavu, ne nějaký mírný provoz, ne? Nejede za námi nic? Jede, no, za námi. Jede taky. Křemže, Milane. České Budějovice jich. Ty vole, ten je nějaký ze strany, jo. Nebo se kochá, víš? To solili, tady ten most. To se solí všude. Mhm. Ten jede do Budějcích. Ten odbočuje, ten co je před námi. Mhm. Že my jedeme dál, vole. Víš, tady jsme jeli předtím. Ano. A to je ta jižní tangenta, se to jmenuje. Tady mají ještě materiál odvést, viď? No a vlevo potom je plavská silnice. Tady za tím lesem. Tak se jezdí na Římov. Paní, vole, závodí, vole. Protože má Superba. To je z Prahy rozjetá, vole. Ta jede od Tábora, ta je rozjetá. Tady máš kouli na vedení. No. To je to. Jeď. Liže nepočkají. Aby jel 120. Jo. Aby dohnal tu kolonu před námi. Už to jede do kopce. Tady. Už to jede dobře, jede, on jede 125. Vpravo Kameňák. Ano. Nějaký Jihokorejec, ty vole. Kameňák vpravo. Skoda. Karavan. Nechváte. Musíš si dodržovat taky odstup. Karavan. No, tady už je ten sjezd na Belešína, na Kameňák. Jdeme furt, jo? Ještě dlouho, relativně. Vpravo Mirkovice. Vidíš? Dobře. No. Vpravo Kleč.
Tam, prudce vpravo. Je výhled. Můžeme se podívat na Pořešín jenom. To je hned tam za rohem. Nebo se otočíme rovnou, pojedeme zpátky. Abych jel zpátky. Jak chceš. Lipno. Teď je tady sjezd na Krumlov. To je Třebonín vpravo. Tady. Stále kouká. Toyota. Je to hezká krajina, ale když se jede. A je to hezký, když je to nový, veď? Ona mi říkali, že to je moderní komunikace. Tady ale těch mostů, veď? Těch. Oplocenky tady mají, veď? Proti zvěři. Jo, proti zvířatům. Proti lidem. Poluška. Asi bude tamhle, Milane. No, ten s tím vysílačem. No. Jsme stoupali chvilku. Jsme za Horkovice. Nějaký. Taky. To je u Mirkovic. Nějaká prdel. A zase dolů. Tady by to bylo dobrý na kole, viď? No. Kurva, to by to jel, vole. Žádný prudkej kopec. Už jdeme 13 minut, už budeme u cíle, Milane. Jsme míjeli Velešín. Už? Vlevo byl Velešín. Ale ono to není vidět tady moc. No, jo. Teď jsme Zubčická Lhotka, tamhle to. Pod tím Zubčiče. Zubčiče. Tam tím směrem Zubčická Lhotka. No, za chvilku budeme v Netřebicích. Tady, jak je ten les, tak jsou tak je Zvíkov. Tady pod mostem je. To je dálniční most trošku tady asi. Nebo násep, to vypadá. To není most. Ten násep takový. Jo, a tady je stará cesta do Zubčic. Zubčická Lhotka, tady vlevo je potom do Zvíkova. Tam byla cesta stará. To byl takový přejezd. Krátký most to byl. Za 2 kilometry končí dálnice. Co to má, ty vole, za hybrid, ty vole? Taková. Veze tchýni, vyvětrat. Asi. Vlevo. Co je to? Vlevo jsou Netřebice. Teď jsme projeli Netřebičákem. Prosím tě. No, jsou Netřebice. Kraj obce. Tady máš Netřebice, ještě kilometr. No a teď se tady bude smužovat do jednoho pruhu. Už končí dálnic. A pak ti řeknu, kudy se otočíme a pojedeme zpátky, jo? Tam rovnou, jak jsme přijížděli tenkrát od Krumlova, tak potom se zase vrátíme zpátky.
jsme 400 metrů Zúženice. Jsme se projeli, veď. No. Jsme tomu prohnali šunky trošku. Fandle. Kolik je asi hodin? 13:23. Jo, tady to máš. No. No, tady na Kruháče do Budějovic. Čekaj. Já ti řeknu. Jaký zmatečný tady. Neboj. Tady Te- doleva asi myslím. Ne, na Kruhák musíš do. No to jo. Jak jdou ty auta, tam jde to bílý nahoru, tak tam pojedeme. Tady to už je na Krumlov. Neboj, tady nepřijedeš. Nepojedeš za těma lyžema, ten jede do Alpů. Ale pořád Jo. Oni ti nedají přednost. no, hlavně tohle. Je doprava teď. V 16 minut jsme jeli. Jo? To jde, ne? No. To je dvakrát rychlejc než po hlavní, no. No, ty už se můžeš rozvášnit lehce. Vypal tam ty Právě to jsem chtěl vypálit ty karbonizaci. karbonizace. 27 km do Budějic. No. Tady máš nepřebytce, vole. No, ale jede to rychle, no. No, ještě by ne. To určitě je konzistentně 130 než No, no, nebo předjíždět třeba můžeš, no, když je průměr, já nevím, 60. no, no, to je i spotřeba lepší. No je? Máme krajinu, viď, tady, tamhle vlevo pleť, vole, Vlevo kleť, bagr, bagru. ano, Se nám to tady žije. to se nám to hoduje. Už mě bolela pravá ruka. Teď je to spíš z kopce. Na Budějic. Temelí. Veleštín, Komín. Vpravo. Jo. Hezky to tu urobili. Tamhle je Krumlov, ten Komín. Tady je nějaký mostík. Tam byly ty diletační čáry. Spáry, nebo co to bylo. Co to říká. A je tu hodně práce teda. To je materiálu, ty vole. Všechno odklonit, předmostit, Jo. ty vedlejší, aby se tam vůbec dostal někdo. No jo, tamhle je Lešínský nádraží vpravo, no. Hele, jsme si troufá, viď? Je to špatně. Tady je taky nějaký most. No jo, je tu most, protože jsou tu modrý ty No. pečoviny. Odrazky. Odrazky, slopky. Aha. Pak jsou červený a to je křižovatka s místní komunikací. Třeba výjezd z lesa nebo z polní cesty se dávají. Jsou nový, nedávno nová vyhláška.
zážít ten sůl, viď? Ještě 19. A kdyby nebyli blbí Pražáci, tak už to máme až do Prahy dálnici. No, oni jsou blbí Benešováci. Sázava, ale chtějí. Jo. Říčko moje Sázava. Taky do té Prahy se podívám. Jsme přijeli trať. No, to bude dřív z Budějic do Písku už. No, tam to nebudou plánovat, ale tam neplánujou z Písku. Z Budějic do Písku to neplánujou. Ne? Tam akorát upraví tu silnici. No, to je... Nějaký kapacitnění to bude. No, určitě to bude rychlejší, než se trápit přes ten Benešov. No, Budeš v Praze rychlejší. taky záleží na jaký konec Prahy jedeš. No, jestli máš tam 2 hodiny stát u Benešova, nebo se No, tak je to po dálnici. Je to furt lepší po dálnici. No to jo. Kameňák, nám sjezd tady. Jsme zase v kamenném újezdu. To je modernizace, ty. Je to naše pravá Jihočeska. Tak je, ty. Takové. S kopcem mu to jede, vole. Jo. Je za tebou nalepený, ne? No. To třeba ale furt jel. Kameňák vlevo. Ty vole. Tahle ono 130 to jede každému, vole. Takže to šlápnu. No, za chvíli předjedu, víš. No. A my nechceme, ale. To mám taky 140. Takže my jsme Jedeme na pohodu. normální lidi. Jo, tam mají proti těm skokanům, tam měli folie dole pod plotem. Jo? Tady je turistická stezka taky, člověč. Tam. Ale je dobrý tady na té dálnici se občas kouknout do zrcátek. Jestli ti někdo nepřejíždí 200, No. se pak lekneš. Koukám pořád. No. To jsme v Roudným zase, ty vole. Tady máš to naše zele. Jo? Tamhle je čistírna odpadních vod. Plav. Moje se odpočíme hodně v těch vesnicích tady. Se vezmeš, kolik lidí projelo přes plav, třeba No. Tak tam budou jezdit stejně tamhle dole. no ty místní vlastně. Akorát opravujou tu silnici teď. To je ta na Římov. Tady, že dali jenom tyhle ty svodidla, viď? Kvůli sráz dolů. Oni museli taky asi tohleto udělat kvůli té silnici taky jinak, kvůli to vedení, přesunout nějak. Čo? Že bylo nejvíc práce asi. No. Když ty projedeš potom dálnici jako na ten tábor tam vzadu, tak tam to tak členitý jako není, jako tady. Tam je jenom dálnice asi jas někam. To je
museli dělat křižovatky a všechno. Se nedivím, jak to tak dlouho trvalo. No. To je ten Rakušák. Za Chybre tunel. To je Rakušák, jako starý Patručas. Aha. Já vyfražte tu střechy. Čure. Ale má hezký baráček. To je ta silnice na ten plav. A tahle to je železnice do Borova. No. Doprava. Ten tunel a tam bude to mimo křížení. No a tamhle další most, nahoru tam jezdíme do těch Borova, No. na Strážkovice. No. No a kdyby si chtěl, tak musíš až za 1300 metrů si jet. Očka bolí, vole. Ta šestka táhne docela. No, ona je na to stavěná, no. Na ty rychlosti. No, to myslím, že budu muset fakt vedle 6, 5. No. Těžko. Jsem takhle s tím ještě nikdy nejel, víš, tak proto to říkám. No, to je dobře. Vidíš Borovany tady. Všechno natáčet. No, tady bychom mohli doprava a přes ten kruhaj na zpátek jako do Mariu. No. Ne? No. Ano. Ale my jdeme tunelem, protože jsme největší. Největší. Tunel Pohůrka. Délka 1000 metrů. Jsem bych nepředjížděl ani. Ten nesvítí ani, ty vole. Nebo začal? Jo, svítí. Ale ten před ním nesvítí. No. To je matér nějaký. No, ani mu to tady vyfotí, vole. No, je třeba zablikat, ale já něj blikat nemám. Ne, to bych se na ně vystrnul. Co lekneš, ty to tady někam pošle. No. Oni nemají doma tunel. Dlouhý je to. Víš, tady příště bude ještě výjezd určitě nějaký. A nebo tam je pro stavbu jenom. Jo, to je pro správu těch tunelů. Aha. Pro obsluhu. Ještě už rozsvítil. Můžu předjet? No. Vypadá nebezpečně. Jo, ne, a co natočím, hajzla. Nejlepší, když teď člověk předjíždí, on předjet. No. No jo, to byla ježibaba nějaká. Tady budeme sjíždět, Milánku. Tak si musíme dát nějakýho... Tady to neznám. Musíme dávat pozor. My jsme Pražáci, víte, paní, my nesnášíme, když nám jede někdo před námi. Takhle bude sjezd. To je ten náš, jo, 1900. Jo, to je on. Tady jiný není, nic jsem. Jo, tady jsou ty haly vlevo. Tady budeme sjíždět. Někde. Ty vole, my jsme nejeli do Prahy. Ege, tady má tu firmu. To je tak nový taky. Tak, do České Budějovice sjezd za 1000 metrů vpravo. Středočech jede z Líží, 500 metrů ještě.
trošku Uber. Zvenek se to tak... Teď to bude složitější, no, nějaký. Tamhle ne. No. Jo, tady jsou dva. Naštěstí. Tady doleva. Ne? Jo. Jo. Myslíš opatrně. No. Bych sem to stačil. No, Tady v tom pruhu. Aha, V tomto pruhu. Bys jel do Písku tady. Teda Do Prahy. Táborem. Do Prahy. Do Tábora. Já jezdím do Tábora. Já jezdím do Písku. Do Prahy. No, mě tady zase nenajet. Teď tady doprava. Jo. Zatím vpravo je autem. Já jedu po Cedových. Tak jsme to zvládli. Ještě. Já vím. Po Cedově Budějovic. No mě tady dávají přednost, vole. A už je jenom 100. 32 minut jsme jeli, vole. Jo. Jsme byli dvakrát v Kaplici, vole. No, viď? To je stejně, viď? Jinak bychom tam jeli hodinu, vole. No to jo. Tam a zpátky. Ještě by nás nějaký trotl nebezpečně předjížděl. No, no tady taky nejsou zrovna zkušený řidiči, vole. No, teď kudy, Milane. Jak? No, Teď kudy bylo, ne? tady v tom se drž, no. A jeď. Budeme po Pražský, nebo můžeme tam... Ne, jak jsme přijeli. Na Strakonickou. Tady furt je takhle. A tamhle doprava ukazuj doprava. Ukazuju doprava. Tak už to asi vypnu, ne? Jo, jo. Už mi bolí ruky jak kokot.